Tak tedy my vás po opravdu dlouhé době vítáme u našeho druhého dílu našeho podcastu Type Shit. Bohužel nám to nevyšlo, protože jsme onemocněli a museli jsme se učit. Ano. Možná ještě trochu to je slyšet na mém hlase, takže za to se předem tak omlouvám. I když tento dogshit mikrofon to asi nepochytí. Takže takže tak, si plánuješ koupit nový mikrofon? Na Vánoce, hele. Na Vánoce přijdou, to bude brzo. Ježíšek takzvaně přiletí, já s Chábrem pokecám, víš co, a prostě mělo by to být, no. Nezapomeň poslat dopis. Já mu pošlu tady jako hezky na Pergamenu. Ano, Ano, mu to hezky pošlu, jo, ještě nějaký tady labuti v Praze prostě vytrhnu péro. Peří, pardon. Ano, jednotné číslo pero. Teda. A hezky vytrhnu a napíšeme krásně. Nedávno jsem na to viděl video přímo, jak těžký to ve skutečnosti je. Opravdu. Psát perem, že to není jako jen tak. Já musím jako vytrhnout tomu zvířeti. Ne, na tohle se zatím nedívám, jo, zatím ne, jo. To možná později, až jako budu psychicky v prdeli a nebudu se na to jako moc koukat, jo. Ale jako, no se to prostě nezdá, jo, prostě musíš mít nějaký angle, musíš mít specifický druh toho zvířete a... Specifický druh říkáš, jaký druh jako zvířete potřebuješ, z čeho to dělá, jako píš z jakýho zvířete? No já už nevím, jakýho přesně to bylo, ale prostě nemůžeš to vzít takýmukoliv ptákovi, že musíš nějaký speciální, jakože nemůžeš to vzít třeba hůse nebo kačerovi, holubovi a musíš to mít hlavně to musí být to pero, co je úplně jakoby nejvíc na konci. Pero, co je nejvíc na konci, říkáš? Jako těch křídel samozřejmě. Jo. No já si a říkal potom na konci čeho, že jo, přece jenom. No právě. A taky nesmíš, nebo jako nemůžeš ho ustřihnout, jak by si čekal, že to prostě musíš jako ušmyknout vejpůl, nebo jako ne vejpůl, ale v tom anglu. No protože kdybys to vytrh, tak nemůžeš rovnou psát. Jo? No jasně, ano, nějak. Pochopitelně. A nemůžeš to takhle jako šmyknout jako v nějakém úhlu, ty to musíš prostě takhle nožem, z toho musíš jako vykurvovat. Teďka používám anglické slovíčko curve. Ano, jako. Rozumím tomu, ano. No radši pro naše posluchače, kdyby náhodou tady se tady chtěli jako... A musíš, aby to vypadalo tak jako, že máš jenom tu jednu stěnu vlastně, je celý ten zbytek. No a potom prostě nečí na to moc tlačit a tak. Je to velice složitý, jsem zjistil. No, abychom se dostali od per jinam. Trochu jsme odbočili. A tak se tě zeptám, Patriku, jak ses dneska vyspal? To je velice dobrá otázka, protože zrovna no vlastně už dneska jsem byl tak trochu do 4 rána na Discordu. Dobře. A stával jsem v 10 s tím, že tady jako poklidím. A jak jsem už neusnul, takže jsem měl jenom 6 hodin spánku. 6 hodin ještě v pohodě. Ale byl jsem velice fresh, jo. Až jako energetický. Zatímco když takhle mám vstávat do školy, tak to je úplně prostě pravý opak. To prostě to samý mám já, že jak se říkal, tak já působím nejvíc fresh, když mám jenom 2 hodinky spánku. No a to tak jako většinou je, že prostě, když máš až moc spánku, tak jako jsi taky takový jako energetický, ale ne tolik, jo. Ale když máš málo, tak je taky. Tak jsi energetický. Ale když máš tak akorát, takže prostě jsi dead. Jsi prostě úplně ničeho schopný člověk. Na to jsem viděl nějaký reel, jsem na to viděl. Ničeho schopný člověk, říkáš? No jako samozřejmě něčeho musíš být schopný, jako dýchání, jo, a tak, jo. Ale jakože prostě jsi unavený, jo, a celkově jako, dejme tomu, jako neschopnej nějaký podání nějakého vysokého výkonu. Rozumím, chápu. Ne, že bych já teďka byl jako kdykoliv ve svém životě byl schopný podání jakéhokoliv jako dobrýho výkonu, jo, to samozřejmě říct nechci, jo. Ale ten spánek je celkově jako zajímavý, jak funguje a jak jako prostě si to ty lidi nastaví. Já třeba půl roku zpátky jsem si tím, že jsem prostě byly prázdniny, jo, mohl jsem si spát, jak jsem chtěl, tak prostě z toho, že jsem měl chodit spát ve 12, tak to skončilo, že jsem chodil spát v 5, jo. A pak jsem měl na své narozeniny, jsem měl horečku 39, jako pan Tomio. A to jsem moc přespomínal. A reálně od té doby chodím spát relativně brzo na mé poměry. Samozřejmě co znamená relativně brzo?
Co myslíš relativně Jako, brzo? samozřejmě, jako já vím, že teďka, jak mu řeknu, jako, že chodím spát 10, tak ty vytáhneš na mě tohle před chvilkou, co jsem řekl, jo, že to nebylo v 10, to bylo ve No, 4, ano, jo. samozřejmě. Ale jako, jako snažím se prostě chodit spát prostě kolem jako do té 11, něco, 12 spíš, jo, něco takového, abych prostě měl nastavený ten spánkový režim jako v pohodě, jo, protože v té době jsem prostě úplně stával prostě v 1 a to je prostě příšerný, jako jo, takhle spát. Ale Jo, jo, někdy- zase tak hrozný to není, jo? Já to dělám každý víkend a jsem si docela spokojený. Já to měl třeba takhle jako s mýma sourozencema, jo, že oni taky stávali relativně jako já, že prostě stávali třeba v tu 1, ve 2, někdy i ve 3, jo. Jenže u nich byl problém, že oni nešli spát v 6 ráno, oni šli spát třeba v 10 spát. No to už je pak větší problém, samozřejmě. Jo, takže jako když prostě ode mě bylo očekáváno, že budu mít taky takovýhle problém, ale potom jako řekneš si, sice stává stejně jako oni, ale jdu Chodí spát prostě, později. no a já jdu spát zase jako no, se svítáním. A to bylo nejhorší, protože prostě ty jdeš spát a během toho, co usínáš, tak ti prostě teď začne jako svítat slunce a prostě v tu dobu svítalo prostě ve 4, kámo, to bylo fakt příšerný. No, To- za mě ta slunce ještě tak relativně v pohodě, jo? Když jsem unavený a svítí slunce, tak usnu. Ale když mi zpívají duch a posraný ptáci. To je kapitola sama o sobě. To je příšerný. Ano. Já mám chuť tam vletět a všechny zapít prostě. To je... A i když prostě si zavřu to okno, takže ještě jako... Furt je protože slyšíš, furt je jako slyšíš. jako imagine prostě v létě spát se zavřeným oknem, jako jo. No to to je bylo pro šílené mě samozřejmě. pain. Takže jako prostě ty nemáš Pokud na tam výběr, nemáš klimatizaci, že jo. Když já mám No. problém v tom, že nemůžu spát s klimatizací, protože jsem potom náchylnější na to, že se nějakým způsobem nachladím. No to právě, no. Já tady jako dřív jsem si dělal to, že jsem si dal svoji židli, tu jsem si dal před svojí postel a na ní jsem položil větrák a takhle jako, jak on se hejbal ten větrák, tak mi to jako šlo vlastně na celé tělo, jako, jestli mě chápeš. Rozumím, ano. Ale já to mám nahovno v tom, že vlastně já bydlím na sídlišti a naše sídliště je takový jako kdyby se dělal z tačí perspektivy, takový jako schody, jo? Že každý barák je trochu posunutý od sebe, jo. No, A vlastně přímo ten můj pokoj, co já mám, tak je v rohu, jo. mhm. A ještě vlastně celé to sídliště je do účka, jo, takový jako vypadá. No, ano. Takže dobře. do mého pokoje svítí vlastně celý den. Protože když to slunce je na druhé straně mého pokoje, tak se odráží od těch baráků naproti mě. No to má přece ale ovšem jednoduché řešení, ne? Prostě si pořiď nějaký žaluzie a máš to řešený. No, já tu mám žaluzie celý život a to prostě tomu nepomáhá. Jak to vůbec nepomáhá? prostě. No, protože prostě se to na těch žaluzích se to tam prostě se to tam drží. Jako já ne že bych to nějaký jako extrémně světlý, jo, ale zase nemám jako úplně černý, jo, to jako taková jako šedá, trošku zlatá, něco takový stříbrná, I guess, nevím. Jo, ale prostě to tomu nepomáhá tomu, jo. Jako rád bych to řekl, ale prostě jako, tam nejde o světlo, tam jde o to teplo, že jo. A prostě to... Pravda, ano, to je pravda. A to třeba všechny jako lidi, u kterých jsem kdy byl, co mají žaluzie, tak si je vlastně dávají, jako když je zavřou, tak si je dávají dolů, jo. No, ano. A to mi přijde úplně retardovaný v tom, že prostě ono se to světlo potom odráží vlastně dolů, jakoby na tvojí podlahu, jestli mě rozumíš. Řekněme, že ano. Dokážu to představit ještě. Takže já to mám naopak, že to mám jako vlastně zavřený nahoru, ty žaluzie. No. Jo? A je mi to na strop. A to je v pohodě. Jo, protože prostě já tady sedím u nich, přímo mám počítač, jo? Takže kdybych je měl dolů, tak by mi to ještě svítilo do očí k tomu. Nejenom na podlahu. A všichni mi vždycky říkají, tak si to dej opačně. A ono to ještě, jak mám tady ty stříbrný žaluzie, tak to ještě víc to světlo, jako když jsou dole ty žaluzie, tak ještě víc tady jsou jako, víc toho světla tady, úplně to září prostě. Úplně mám pocit, že si pro mě jde Bůh, je tady jako vzít do lepšího místa, jako. No každopádně, to jsme se odbočili od něčeho, o čem jsme vlastně ani vůbec nechtěli mluvit. Vraťme se k té otázce, jak jsi vlastně vyspal, protože dneska jsme se chtěli přece jenom bavit o spánku a o tom, co následuje při tom spánku, no co probíhá při tom spánku a to jsou tedy sny, že ano? No, jestli, jako když přemýšlím nad tím, tak já jsem jako člověk, kterým se hodně znají sny.
Jo, jakože fakt hodně se mi zásnul. Oproti, jako co slyším ostatním. Nebo jako respektive třeba si můžou zdát ty sny, ale nepamatujou si je. Ano, přesně tak. Ty si pamatuješ. Některý, jako pokud vím, tak snad všichni by měli snít, ale problém je v tom, že spousta lidí si prostě ty sny nepamatuje většinu času. A mně se hodně právě často stalo, když jsem právě jako jeden z dalších důvodů, proč jsem spal tak pozdě, bylo, že já jsem jako třeba se probudil z těch 11, jo, něco takového. Ale prostě mě se zdal tak dobrý sen, Že jsi šel zase spát, ano. že jsem potřeboval vědět, jak skončí, prostě jak dál to bude. Mm-hmm. A on se ti začne zdát úplně jiný sen. Opravdu? Mně se třeba daří, že se k tomu snu opět vrátím, teda. Mně se to v životě nestalo. Ne, prostě úplně nový sen a potom jsem zapomněl o tom, co se stalo ten sen předtím a jsem úplně nasraný, protože ten sen, co jsem vzal potom, byl úplně dog shit. To je prostě, to je moje štěstí, jako jo. To přes prdele klika tady to. Kolik bys řekl, že se ti zdá v průměru snů za ten, nebo kolik si jich pamatuješ za ten za tom jednu spánkovou session v podstatě? Je to jeden sen, dlouhý, ve kterém se odehraje jakoby víc věcí, anebo máš prostě více snů, bys řekl? Spíš jeden jako takovej komplexnější bych řekl. Jo, jeden komplexnější. Že se tam děje víc věcí naraz, který se sebou ani nemusí tolik souviset. Jo, něco takového, jo, že... Co jsi říkal? No, říkal jsem, že se ti zdá teda sen, kde vlastně, že se děje víc věcí naraz, prostě se děje víc věcí, ale ty věci se sebou nemusí tolik souviset, vlastně to není úplně chronologický. No, ne, oni většinou jako se sebou nějak jako souvisej. Jo, že prostě takový jako... Já myslím, že moje sny by prostě mohly být svoje kompletní nějaký seriál nebo prostě nějaký anime. To je prostě bez problémů. Tam je prostě problém, že ten koncept nebo ten příběh, co se tam děje, je úplně retardovaný. Jo, tam prostě... A tohle hodně lidí prostě říká, že mají jako... Mně se zdály úplně šílený sny, ježišmarja, to je úplně, a potom se jich zeptáš, no tak dobře, tak mi řekni, jako co se ti zdálo, a oni řeknou, no, mně se zdálo, že když jsem se podíval na své ruce, tak jsem měl obě levý. Úplně šílený, co? Já se na ně prostě podívám a prostě řeknu, no tak dobře, tak já ti řeknu, to jako je můj šílený sen, jako jo, podle... No to bys ten průměrný sen, který máš normálně, ne? Šílený. Jako, a jako jeden z těch nejšílenějších, to si pamatuju, že prostě u nás na základce, prostě v jedné tělocvičně, byla kráva. Jo? A ty, když jsi přijel tou krávou a pohladil si nožem po oku, tak ti dala super schopnost. Pohladil si nožem po oku? No, takhle si jako hezky dopříjemno, takhle jako ostou stranou nebo tou tupou stranou? No tak jakoby tím, tou tupou, že jo, nebo jako tím placetem. Prostě nerozjíznul oko. Ne. Jo, okay. Ale bylo to u té špičky, že jo, ale bylo to tou placatou stranou, že jo. A jeden kamarád měl super schopnost, že měnil ostatním barvu očí. Wow. A strašně toho zneužíval. Jo, a tím by se dalo vydělat docela z peněz dneska, si myslím. No, dneska si myslím, že by tahle super schopnost byla velice dobrá a mohl by si s tím založit nějakou organizaci nějakých žen. Jo? Organizaci žen? Já se slyšel, že jako nějakou ordinaci něco takovýho, jo? Jako kde to taky, ale že bys byl takový prostě jako nechci jít fully pasák, jako to ne, jo. Ale prostě bys měl ženy, který jako nejsou zase tak jako pěkný, jo. Udělal by tak, aby jsem to hezky změnil. A oni myslíš, že jako barva očí by změnila jejich vzhled nějak jako... No tak, ale když budeš mít prostě typku, která má, já nevím, třeba jako nějaká crazy barva očí, jako jo, tady třeba žlutá, jako jo, tak prostě by si, jako, no je pravda, že lidi si řeknou, že třeba jako to je fakt kurva divný, jo, to je pravda, ale jako některý lidi by zase byli jako, jako víš, že některý by to jako přitahovalo, že to cool. No, anebo prostě nějaký lidi jsou prostě kinky na to a líbí se jim to. Tak to teoreticky za to může nosit, že čučky. Ale chápu, že samozřejmě nemůžeš celý život nosit čučky, že jo. No ale můžeš flex, a nebo, OK, to je taky dobrý, prostě pro cosplayery, že jo. Ano, no, jo, ale dokážu si představit, pokud by ten cosplayer měl tu superschopnost, ano, ale pokud by musel chodit vždycky za tím cápkem, aby mu to změnilo oči, tak si myslím, že by se to prodražilo o dost víc, než ty čočky.
No tak jako já taky nevím, kolik by si za tohle měl jako chargeovat. Tak jako je to super schopnost, můžeš si na to udělat takový monopol. No, můžeš si to jako, docela dost. No ale potom také jako musíš tam dát nějakou tu jako cenu, aby ty lidi za to jako byli zase jako no to jasně, ale bude to stát dost. Já bych si řekl o docela velkou částku upřímně. Jako bylo by to v rámci tisící. Vem si, že je to v podstatě bez rizika, že jo? Jaký jo, to jako, to jo. A ten cápek prostě potom se může nasat a může to měnit tak chce, že jo? No jistě, tak ale... A nebo prostě si představ prostě mít prostě svůj, kdyby byl pasák, bych měl prostě všechny ženský a měl by prostě takový ty RGB očíčka prostě, jako by se jim měnili. Jako neříkej, že do toho bys nešel, kámo, jako well, no, to bys si potřeboval vědět. Jako pravda, jestli by ta žena vypadala jak ta Asiatka od Novbyho, tak to bys asi nechtěl, jako jo. Ale... jo, myslíš, jo ano, vím o tom. Ale jinak jako, jinak ne, že jo. To ne. No jako ale... určitě by to bylo cool mít jinou barvu očí, že jo. Nebo za mě teda. Jo, to jako, a tak záleží, že jo. Jako hodně lidí by to prostě zneužívalo a... Ne, tak jako, jak se to dá zneužít, že máš jinou barvu očí, že jo. No prostě se narodíš prostě z odpad hnědejma očima. Hele jo, hnědý oči jsou OK, hnědý oči jsou dobrý. Nebudem tady rozlišovat, jestli jako který oči jsou lepší, jo? No jako zelený jsou nejlepší, jo, to je jasné. Aha, to, že máš zelený oči, neznamená, že jsou nejlepší. No to právě znamená, že to je ta pointa. Jsou nejvzácnější, dobře, je to nejvzácnější mutace, jo? Ale že byly nejlepší, ti to nic nedává vlastně v podstatě. No a právě už bys prostě nevěděl, jako... jestli ten člověk se má actually narodil, jako jo. No tak jak jasně, že jo, ale tak jako k čemu ti to je, jestli se s ním narodil nebo ne. Taky mě zajímalo, jak by to fungovalo, třeba když je člověk slepej. Jak mají ty šedý oči, tak jestli by to prostě změnilo jako tu to je šedou dobrá barvu. otázka, no. A nebo jestli jako prostě by měl takovou jako tu opacity prostě jenom malou. Tak jako, ale normálně slepí lidi, jako když se s tím narodí, tak nemají jako to, ne? Šedý oči. Mají normálně jako normální barvu očí, pokud se já neznám žádnýho slepého člověka, to znamená z filmu, takže bohužel do té takové se nemůžu tolik... Většinou... No jasně, rozumím tomu, chápu. Takže bohužel do tohle nemůžu jako tolik přidat, jako i když by rád, no. Takže jako zakončil bych to tím, že prostě moje sny jsou insane a nemám rád lidi, co prostě říkají, že mají jako crazy sny a potom tady jako vyblijou takovýhle normální věci. Rozumím, který no, jako chápu. Se můžou dít, že jo. Ruce levý. Jo, jako to prostě nějaký lidi, že ho reálně mají, takže... No, jasně, chápu. Jo, že tohle je takový... A Pavle, co třeba ty a takový chrápání? Máš... Chrápeš? Ne, já nechrápu. Nebo takhle. Když jsem například měl moc alkoholu v noci, jednu noc, tak se mi stává, že chrápu, ano. Ale tak jako běžně to beru, ale protože... normálně nechrápu. No, co ty, Patriku, chrápeš? Tyjo, to je taková zajímavá otázka. Já velice chrápu. Já jsem si to vědom, ano. Ale není to pouze chrápání, tím to nekončí. Já mluvím ze spaní. Pravda. A dokonce jsem jednu dobu i býval náměsíční. Náměsíční dokonce? Ano, jednou když jsem byl se svou rodinou, tak se mi stalo, že jsem prostě byl náměsíčný, stál jsem v kuchyni a máma přišla a říká, co tam děláš, Patriku? A já říkám, protože jsem ukázal z okna a říkám, tam venku někdo je? A moje máma říká, tam nikdo není, běž si lehnout. A já, tak jo, a šel jsem si lehnout. Takže, ale jako už prej nejsem náměsíčný, nebo takhle, já už nejezdím jako s rodinou na chalupu, takže tam se mi to stalo, takže nevím. Tady v bytě si to asi jako moc nevšímám, když jsem ve vlastním pokoji, že jo? No můžu potvrdit, že ve Skotsku, když jsme byli, tak si náměsíčný opravdu nebyl. Jenom se byl sakra hlasitý. To byl příšerný, já myslel, že tě uškrtím, fakt přísám bohu, že jsem na tě přemýšlel nějakou chvilku. Tak hrozný to bylo. Jo, já si pamatuju, když jsme byli na seznamováku a jeden náš spolužák byl velice naštvaný, že jsem chrápal a já už jsem tak jako vždycky už jsi v takovém tom stádiu, kde jako seš přivědomý, ale prostě zároveň nejseš, protože už jako napůl usínáš. A nevědomky jsem začal vždycky chrápat a on vždycky Patriku,
do dřebu, ticho. A já, promiň. A takhle třeba prostě 4krát, než jsem actually usnul. Pak tam ještě bylo... To bylo velmi Pak jsme ještě měli s paní profesorkou, jsme si měli všichni lehnout a meditovat a přemýšlet nad nějakýma jarníma, ne lesníma to, že jo, lesníma, že jsi v lese a sbíráš jahody, jsme měli. Byla tam taková ta obří jahoda, že jo. No a ona to popisovala, že prostě takhle, a jdete v lesíčku, jo, jsou tady prostě krásná travička, hezky dopříjemná, jo. No a já jsem tam prostě dokázal usnout, že jo. No a když jsem se probudil, tak vedle mě byl zrovna tady ten kamarád a otočil se na mě a říká, ty vole, tady někdo příšerně chrápal. Já jsem mu měl chuť normálně prostě vrazit. No, a já říkám, to vůbec nevím, kdo tady mohl spát, vůbec. Já se neusnul, ne. Takže jako já chrápám, já to mám prostě v rodině, jo. I máma, i táta prostě chrápou, takže tady prostě, já se tomu nevyhnu, no. Bohužel. Já nevím, jestli to úplně nějaká genetická predispozice, upřímně. Jako já bych se nedivil. Takhle bych to jako asi řekl, jo. Že jako asi, jako samozřejmě jsem, že stát, když prostě jako nikdo v rodině nechrápe a ty začneš chrápat, tak jako jasně. No právě. Ale myslím, že když jako tvoji rodiče chrápou, tak asi tam bude nějaká větší pravděpodobnost, že budeš chrápat. No to asi možná jo, ale to si nejsem jistý, no. Jak moc je to geneticky ovlivněný, no. To bychom se museli podívat a... Jsou to nějaký biologové nebo něco takového. No, ano, nejsme. Bohužel prostě jsme zasadní ekonomové. No a slyšel jsi někdy o takovém, abychom se vrátili zpátky k tomu našemu původní tématu, slyšel jsi někdy o takzvaném lucidním snění? Jenom jsem slyšel, ale nejsem si plně jistý, co to je. No, pokud já to chápu správně, tak se jedná o sny, které jsi schopen kompletně ovládat. Jsi si vědom toho, že jsi ve snu v podstatě. A můžeš je ovládat, ty sny. No, tak to už pak vím, o čem pak mluvíš, logicky. Spousta lidí to popisuje jako prostě out of this world, že experience, je to úplně úžasnýho. Ovšem, my k tomu nemůžeme moc přece jenom říct, protože já si nemyslím, že jsem někdy docílil takového snu. Já jsem se jednou dobu snažil, protože jsem někde viděl na YouTube nebo někde nějaký prostě videa, že tady to je strašně jako dobrý, když máš prostě tě další den čeká nějaká schůzka nebo něco takového. Aha, OK. A že si vlastně představíš jako ten sen, vlastně jako tu schůzku a prostě si to projdeš. Zajímavý, o to jsem neslyšel ještě, no takovýhle technice přípravy na... Jo, jako nemusí být prostě třeba pracovní pohovor, jo, nebo prostě test ve škole, nebo nějakou takovouhle věc a prostě si to ovládáš a prostě si to v hlavě nějak představíš, jak by to mohlo vypadat a měl by si být potom jako víc zkušenější v, jako, až bude ta situace, tak bys víc připravený by si na to měl být, jako, než jako bez toho. Zajímavý. Takže jsem se o to pokoušel, jo, tam ti, že ho raději přesně, že si prostě musíš furt říkat, jako tohle je sen, že jo, nesmí prostě uvědomit si to, jo, a potom to prostě půjde, jo, ale nikdy se mi to nepovedlo. Šel jsem tak třeba měsíc a pak jsem to vysral, protože jsem neviděl žádný výsledky. Mám-li být upřímný, tak mně se to snad i podařilo. Jako uvědomit si, že jsem ve snu, jo. Problém byl v tom, že jsem se hned probudil. Tak to je silně na Maďar, tohle bych fakt. Je to na prd, no. Ale typ snu, který si opravdu užívám, já specificky, tak jsou noční můry. Hell no. Hell fucking no, ježišmarja. To je úžasná věc. Já myslím, že mně se jako noční můry nezdají. Myslím, že to bude za prvý z toho důvodu, že jako se nevystavuju nějakým jako hororům a tady těm jako strašeným historkám a chápeme se. Mm-hmm. A za druhý, protože já spíš jako z tady těch jako nočních můr nebo z těch hororů jsem jako dělal IRL. Jo, že prostě tady ležím v posteli a najednou si říkám, ty vole, tak tady je nějaký prostě hovno, tady, tohle je opravdu, tam je nějaký ghost tamhle, takže musím stát, rozsvítit a to je jenom kytara tady, tak nic a jdu zasnout. Jo, jako mě maximálně to jako nejvíc asi, co bych jako přirovnal jako k nějaký jako scary experience, nebo tady ty jako divní experience je prostě klasický padání. Padání. Mně se ještě třeba stává, že, a to fakt nemám rád, když se mi zdá,
Něco se zubama, že mi začnou honit zuby, vypadávat zuby, to je příšerný, nenávidím to. Jako já to nesnáším IRL, ale nikdy se mi jako nestalo, že bych takhle měl jako sny ohledně zubů. Jako, že by se tom snil, jo. Ale tyhle typy snů jsou zrovna docela častý, jako právě zuby, že jo, nebo právě to padání. Jo, to vím, no, že to padání. Věci. A některý lidi k tomu přisuzují nějaký meaning, nějaký smysl. Jo, teď jsem chtěl říct, že prostě vždycky ty videa, jakože pokud se vám zdá o tomhle, tak určitě prostě to znamená, že v životě máte velký problém a prostě nevíte jenom jak na něj. Život je jeden velký problém, jo? Co tím myslíš, že máš v životě jeden problém? Já jako jednu dobu, třeba jako v období jednoho roku, jsem si jako hodně uvědomoval, že moje sny vždycky jako něco, že byly sestavený z nějakých věcí, které jsem si zrovna v tu dobu jako prožíval. Jako podvědomě, jo? Jako podvědomí, že ti to jako nějak Jo, že prostě jednu dobu se mi zdálo, když jsem hitoval na jednu girl, jo, že prostě měl jsem z toho nervy, tak se mi prostě zdalo od těch věcí, do toho bylo zkombinovaný ještě něco, jo. A bylo takový prostě vždycky takový jako hidden meanings tam byly, který jsem prostě věděl, že na základě tady toho, jo, prostě je jako kdyby byl jako mozek prostě AI a napsal mu prostě udělej mi sen ohledně a teďka tam vypíšeš ty věci, které co se ti zrovna dějou v životě a on ti prostě vygeneruje a doslova to vypadá, jak prostě, že děláš AI videa, prostě takhle random to je, ty sny, že jo, samozřejmě. Ano. No, většinou, ano. Nebo aspoň u mě, že jo. Taky se mi zdálo často, teď už ne teda, ale dřív, když jsem byl ještě na střední a na základce se mi to taky moc nedělo, ale že jsem zdál, že jsem ve škole, že jo? A najednou na sebe prostě nemám oblečení. Z nějakého důvodu. Protože jsem skoro nahý, že jo, jenom v trenkách. A jaká byla reakce ostatních? No žádná. A to bylo vlastně to, co mě v tom snu nejvíc jakoby mátlo a v podstatě trápilo, že já jsem v podstatě jenom v trenkách. Všichni se chovají normálně. Co se sakra děje? Já jako když to říkáš, tak já mám velice podobný jako typ snů jsem mýval třeba tak jako půl roku, kde prostě to zase jako já jsem nebyl jako skoro nahý, já jsem byl nahý a prostě jsem jako chilloval, jo, že jsem prostě jako šel jsem prostě ven, šel jsem prostě do busu, jsem si sednul, jo, a prostě jsem někam frčel a prostě jako v těch snech to bylo braný jako nahota, nebyla braná jako něco zakázaného, jo, a to prostě nesmíš porušit zákon a takovýhle věci, jo, nemravný, jo, ale prostě to bylo jako braný něco, co jako můžeš dělat, ale jako lidi to nedělají a když to děláš, tak si řeknou, tyhle, ten má koule. Potom máte prostě otázku. Ano. Často přemýšlíš nad tím, že by se rád šel ven nahý? Ne. Tohle ne, předem říkám, tohle nebylo ve fázi, kdy jsem si uvědomoval, že tam jsou ty meanings, jo, jenom, aby jsme se takhle jako ujasnili, jo, jako, ne, to bylo na základce, tady to jsem měl. Na tak základce ještě, no. Tak 9. třída si myslím, to asi v něco takového. Něco takového, no, jakože. Nedávno se mi stalo dokonce, že jsem se probudil ve snu. A ne jednou. Chápeš, jako, že se mi zdal sen. Uvědomil jsem si, že jak je to sen v tom snu. Tak jsem se jakoby probudil. Jenže jsem se znova probudil do snu. Aha. Zase jsem si uvědomil, že je to sen. A pak jsem se znova probudil do snu. A takhle to pokračovalo ještě 3krát asi, než jsem se probudil v reálu. Takže myslíš říct, že předtím, než jsi žil spát, jak jsi viděl počátek? No, neviděl vůbec právě. Počátek jsem neviděl už nějakou dobu, tyjo. Měl bych se na to znovu podívat. To definitivně, ale nevím, bylo to hrozně zvláštní zkušenost. Bylo to hrozně divný. Mně přijde strašně divný, jako prostě ve snech, jako mně se prostě často stává, že třeba když se koukám na nějaký anime, tak se tam objevují ty postavy z toho anime, jo, že prostě třeba jsem ve třídě. Jo, že prostě mám školu a prostě najednou tam je tamhle prostě Goku se mnou, jo, a říká, hej, jdeme dělat spolu matiku, nebo něco takového. A jako okolo tebe jsou prostě normální lidi. Jenom Goku je tam. No, prostě tak jako napůl, jo, že prostě tak jako mix. A jako občas se stává, že tam jsem jenom já, jako jo, ale spíš jenom ne. Jenom ty s Gokuem, jo. No a prostě jako spíš mě fascinuje, že prostě v těch snech bereš všechno jako prostě, že to je normál, jako jo, že no prostě si řekneš, kámo, Goku. Nedojde ti, že je to nereálný vlastně v podstatě, že jo, že to sen. Jdeme prostě beatovat matiku tady prostě dohromady, tyhle, prostě kolik je 6 plus 6 krát 6 minus 6, prostě víš co, jo, jako, ale to je prostě ty věci, co mě fascinují na tom, jako
No, na tom spaní a spánku a celkově, jako jo, to se mi líbí. Mně se líbí prostě sny, já to rád. Sny jsou super, ano, souhlasím. Já vždycky se těším, když jdu spát, jo. Jen teda vždycky, když jdu spát, tak já dělám takovou taktiku, jo. Že prostě se snažím co nejdál prodlužovat tu dobu, než já usnu. No, jako, mě to trvá velice dlouho a to ještě k tomu to prodlužuju, jo. Jak to prodlužuješ? Jak to myslíš? No, jakože třeba vstanu, jdu se vysmrkat, jo, to jako se tě trochu probere, jo. Snažím se prostě jako víc přemýšlet jako nějakýma složitýma věcma. Nějakýma to tě taky jako existenciálníma otázkama. No, proč jsme vlastně jako na tomto světě? Jaký je smysl života? No to je spíš takový, že tohle bohužel o tom myslím automaticky. To proč jsem stále single? Taky otázka, na kterou neznám odpověď. No, jakože spíš jako věci, jako třeba prostě nějakou jako fyzikální věci a takovýhle sračky. Fyzikální věci? Kde prostě fakt se musíš jako zamyslet nad tím, abys to jako fully pochopil a tak. Jakože proč jablko padá? Spadlo. A tyhle se no třeba nebo nějaký prostě příklady, nebo něco takového vypočítat to, jo, a prostě tím to tak jako oddaluju a tím jako zároveň oddaluju jako tu školu, chápeš? Ten další den. Chápu. Jo? A mě je strašný problém, já úplně jako závidím lidem, co usnou rychle. Já jsem měl období, kdy jsem prostě usínal, a to bylo právě to období, kdy jsem jako chodil pozdě spát, jo, že ještě do toho jsem prostě usínal, třeba reálně někdy i 3 hodiny jsem usínal. Někdy až 3 hodiny, jo. A to je prostě úplně na píču, když prostě usínáš 3 hodiny. Ano, to je příště, to se mi stává v létě, ale mám to spíš kvůli tomu, že je hrozný vedro. Já jsem pak naštvaný. Nemám chuť spát. Je mi na hovno. Mám chuť se rozmlátit. A trváme, než usnu v létě. No, já v létě, no, takový, jak kdy, hej. Záleží. A to mám otázku. Já třeba, když já jdu spát, tak dost často prostě si něco pustím. Jako nějaký video, nebo většinou teda nějakou creepypastu, že jo, nebo strašidelný příběh, nebo něco takového. Prostě si pustím bílej šum na spánek. Děláš něco podobného, nebo? Já jsem dřív, když jsem si koupil Google Home, tak když řekneš Hey Google, doufám, že teďka mě nebude poslouchat, jo, já mám vyplýho, dobrý, tak vlastně řekneš mu, že good night, tak on ti řekne, ptá se tě, kdy má nastavit budíka, ty prostě řekneš, že jo, 7 AM, a on řekne jasně good night a hodinu ti hrajou prostě lesní zvuk jako cvrčku a tak. What the fuck? Jo, automaticky, to je prostě, jako můžeš říct hey Google stop a on to prostě nechá, jo. Ale Google prostě jako automaticky usoudil, že chceš usínat ke zvuku prostě lesa, třeba něco takového. No to je prostě nějak jako v tom basic jako nastavení, jo. Jo, ale protože já jsem si myslel, že mi to bude pomáhat, protože prostě víš co, když usínáš 3 hodiny, tak jsi prostě desperate a vyzkoušíš cokoliv. Ano, to je pravda. Jo, a potom jsem zkoušel, potom jsem to vysral a potom jsem začal zkoušet prostě pouštět nějakých písniček. To by fungovalo třeba týden, pak mi to přestalo fungovat, protože jsem na ty písničky až moc viboval, jo. Tak jsem potom zkusil prostě nějaký takový ty jakože, jako nechci říct přímo jako chill lofi beat, jo, ale prostě takový ty jako klidnější. To mi vydrželo 2 týdny a potom už jsem byl jako, že mi to sralo. A takže teďka momentálně jsem na tom, že si nic nepouštím a prostě hodinu předtím jenom scrolluju. Já jsem jednu dobu, když jsem si řekl, že nechci poslouchat jako ty příběhy, že jo, tak jsem si pouštěl a vlastně, že jo, déšť, nebo jako temný zvuky piána, že jo, melancholická hudba piána za doprovodu deště, že jo. Předpokládám, že předtím, než jdeš spát, tak si pustíš něco na telefonu, že ano? Jakože vizuálního teďka myslím. Jako myslíš, že třeba scrolluju na Instagramu, ano, samozřejmě. Jistě. Sede mě to, že to dělám teda, ale dělám to. No to, že samozřejmě není správně, protože by si neměl, já teďka nevím kolik času předtím, než jdeš spát, vystavovat své oči modrému světlu. Nevím, hodinu, 2, něco takového. Něco takového, ale já znám člověka, který se rozhodl, že prostě to takhle nebude dělat, jo. A on byl jako šílený v tom, že prostě i to jako světlo, co máš v baráku, tak taky jako by si měl prostě mít pauzu, jo. No jasně, ano, chápu. Takže on to udělal tak, že prostě si reálně třeba hodinu předtím, než jde spát, tak si vypne všechny světla a zapálí si svíčku. Jo.
OK. Která jakoby by měla být, co jsem tak jako to pochopil. Tak to je přírodní světlo, že jo, takže... No, takže jako co jsem pochopil, tak by měla prostě být jako nejzdravější, jak je to světlo, ale furt to je taky prostě na Maďar. No jasně, chápu. Jo, ale jako hodinu si svíčkou, to si prostě rovnou můžu koupit takový to pyžamo prostě, jak máš takovou tu dlouhou pruhovanou čepici, jestli víš, jak myslím, jako si máš babulku, že jo? No, rozumím to. No a prostě tady můžu chodit prostě po bytě a ty prostě si představ, že takhle tam seš tou svíčkou a teďka ti tam prostě zazvoní nějaký soused a ty tam takhle přijdeš tou svíčkou a dobrý den, můžu vám nějak pomoci. To jako, ty vole, no to bych nechtěl, já radši budu scrollovat. Ono to zní tak jako zajímavě, zní to jako příjemně, jako, tak představím si jak takovou komfortní atmosféru, kde ti tam svítí jenom svíčka a nic tě neruší v podstatě. Zní to zajímavě. Chápu, proč by to někdo dělal, upřímně teda. Já právě jako moc ne, jo. Já na tohle nejsem. Jako, ale že to je možná spíš jako, že mi to dává takovou zároveň nostalgii lehkou, protože my jsme, když jsme byli menší, tak jsme jezdili na chalupu s otcem, že jo? A tam jsme neměli elektřinu zavedenou. No, to jasně. Takže jsme používali na světlo prostě jenom svíčky, že jo? Jo, jako mě taky, jako samozřejmě, není to, že by jim to vadilo, jo, taky jako prostě, když jsme jezdili taky na chatu, tak prostě u grilu seš, jo, a tam prostě není žádný světlo, tam máš prostě ten grill, nebo prostě oheň. Ale já to prostě nějak nemám rád v tom, že to světlo máš takový, mě štve prostě, že to jako nelajtne celou tu místnost tak dobře jako ty ostatní věci. Ale v tom je samozřejmě ten problém, proč to není jako dobrý, že jo. Že to nedělá jako dobře na ty oči. Jako jediný, čím se snažím jako ty oči nějak jako jim pomáhat, nebo jako je bránit, no, teďka nevím, jak je to slovo, tak prostě, že mám na jenom jednom, bohužel, ze svých 2 monitorů mám zaplý takový ten oranžový světýlko, jestli víš. Ano, vím. No tak to je tak jako jediný, co dělám pro svý oči. Jo. Já třeba světlo jako moc v denním životě jako nepoužívám. Ne, že bych si jako snažil nepoužívat něco takového, ale prostě mi přijde, že ho tolik jako nepotřebuji. Já mám radši, když je prostě tma, že jo. Mám tady denní světlo z okna, ale v noci, když jako nic nehledám nebo nic jako nepotřebuji dělat, že jo, jako v té místnosti, s tou místností, tak ho nemám. Místo toho mám prostě zaplý 2 monitory, že jo, který na mě svítí tím modrým světlem, takže... Jako já když tu jsem sám, když rodiče odjedou, tak prostě jako jsem strašpitel, tak musím mít v jedné místnosti rozsvíceno, protože prostě jinak jsem v píči posranej. Jo. To jsem taky měl jako malej, no. Tak jsem musel mít pouštěnou televizi, tyjo, abych měl nějak... To jsem z začátku mýval, ale už teďka taky nemám, protože to je prostě energie, že jo, a aspoň nějak jako... No, to, ale s těma monitorama mám prostě, jako já tady mám, že 2 monitory, jeden takový malej a potom mám druhý ten jako gaming, a kde mám to oranžový světlo. Jenže já prostě v noci už teda tolik nehraju, takže prostě jsem jako na tom druhém monitoru prostě se koukám na nějaký videa, protože bych to mohl přetáhnout na ten velký monitor, kde to je jako lepší. Ne, prostě já si to hodím na ten druhý debilní a koukám tady na to jako. Ale tak aspoň, že mám jako ten tmavý režim, jako ještě, že mám bílý režim, že jo, prostě to představ si mít na něčem bílý režim. To je pravda, no. Bílý režim je peklo, měli by se pro všechno dělat tmavý režim, si myslím. No, jako takhle, třeba u těch Wordů, je to takový... Okay, to by bylo trošku složitější, to je pravda. No, oni to mají, že u těch Wordů to je. A to jako píšeš bílý na černý, nebo jak to funguje? Nebo tam máš prostě bílý papír a všechno okolo černý? Ty to nemáš jako černý, je to jako šedý, to je, ale okay. text je, myslím, že tak vlastně to jako když to vytiskneš, tak si to zachová, ale ten text je tam jiný. No jasně, okay. Abys to viděl. Jistě. Ale já jsem to potom jako, mám takový jako kompromis, tam můžeš nastavit, jako máš 3. možnost a že máš černý pozadí a bílou stránku. Okay. Nebo jako černý to mimo stránku, chápeš, máš. Ano, rozumím. Takže tohle mám jako nastavený, abych nějak prostě těm očem jako pomáhal. Jo. A jako ty braille to nemám, jo, to... A ani nějak jako na telefonu, jo, tam máš při nějakou možnost někde jako... Nějaký telefony to prej mají, že máš jako... nějakou možnost prostě iCare nebo něco takového, že jo. Jo, znám i člověka, který si koupil modrý sklo na telefon jako sklíčko ochrany. Vypadá to příšerně. Jsem neviděl, že ani existuje jako nějaký ochranný sklíčko, který ti vlastně potlačuje to modré světlo. No, je prostě modrý, no, vypadá to takový jako... Nevím.
Já nevím, já třeba pro svoje oči nic nedělám, což možná bude problém potom, až budu starší, ale kdo ví. Ale pamatuju si, jak mě máma ještě strašila, tyjo, když jsem nevěděl nic pořádně o technologiích a těch věcech, že jo. Že pokud prostě budu moc blízko třeba něčeho, jako právě jako monitor nebo tak, nebo když budu na to moc dlouho, takže prostě budu nosit brejle v budoucnu. A žral jsi mrkev? Žral jsem mrkev, ale ne kvůli tomu, že by to pomáhalo jako na to, že jo, na oči. No já jsem taky byl nesej tak blízko té televize, že jo, ale No, prostě seděl jsem tam. No a pak když jsem tam už nebyl té televize, tak jsem byl prostě přilepený k monitoru, že jo. Bohužel, no, jistě. sere mě to, ale prostě co s tím má člověk dělat, že jo. No. Pak no, já si dokážu představit, že až budeš na těch smrtelní posteli, tak jediný, co si budeš pamatovat, budou ty dny, kdy si prostě patřil, já nevím, třeba lolko u kompu, měl na seriál na kompu a prostě se z židle ani nepohnul. Jestli tohle bude to jediné, co si budu pamatovat, tak, ty vole, tak jsem doomed už jako teďka. Jo, protože ty vole, to no. No já si myslím, že asi touto bombou bychom to mohli tady ukončit. Definitivně, souhlasím. A uviděli bychom se s váma doufujeme tentokrát dříve, ano. Pokud začíná bohužel zkouškové, pomalu ale jistě. Pomalu ale jistě, prostě tak, ale co bychom pro vás neudělali, že ano? Přesně tak, za tebe líný. Ne, omlouvám se, samozřejmě, snad se nebudeme moc mít problémy s učením a s nemocema. A na příští epizodu se hezky vyspěte, takže dobrou noc a pá.